Jmenuji se Milan Čpinka a jsem realitní makléř s více než 10letou praxí. V současné chvíli jsem již několikátým rokem ve společnosti Edo Reality, kdy jsem prakticky u zrodu této realitní kanceláře stál s několika dalšími kolegy. Proč to dělám? Protože mě realitní makléři nebaví. Je to dynamická práce, skládá se z x různých profesí, které mě zajímají a hlavně nesedím pořád v kanceláři. Jsem v terénu, dostávám se na různá místa a tak dále. V současné chvíli v rámci Edo Reality směřuji k vybudování silného realitního týmu a hledáme další parťáky. Co pro mě znamená Edo? Spolehlivost, férovost a komplexnost. Touto cestou jdu s kolegy z Eda a hlavně se svým týmem, když jsme si vzájemnou podporou. Když jsem před lety začínal, popůl na mě hodili do vody. Já se svým realitním makléřům věnuji a poskytuji maximální podporu. A zjistil jsem, že když má člověk drive, biznis vždycky přijde.